natáčíme je na Taněčku. Jo, ahoj. Ahoj. Takže je dáme na YouTube. Jak si tam houpou. Takže je dáme na YouTube a my jsme udělali takový prank, že vlastně my jsme natáčeli na sebe. Takže teď nebudu věřit, že natáčíme sebe. A ještě bychom chtěli moc poděkovat za 200 odběratelů. Jo. A dávejte lajky, odběr a tak dál. Aby jsme měli 1000 odběratelů. A jo, nevidíte nás, víte to. A vlastně natáčím. Mě nás nevidíte. No, Takže takže, jsem tajná holka. takže my je trochu postrašíme. My je trošku postrašíme. Já bych to nedělala. Čau. Ne,